Dobrý den, vítejte v krátkých videích o G Suite pro vzdělávání, což je úžasný nástroj pro vzdálenou výuku a spolupráci mezi žáky a učiteli ve škole. Já se jmenuji Anna, jsem ředitelkou gymnázia v Říčanech a vzdělávání skrze G Suite se věnuji od roku 2011. Společně s Grow with Google se podíváme na to, jak jednotlivé nástroje aplikace G Suite vám pomohou při vzdělávání na dálku. V tomto videu vám představím Google učebnu z pohledu učitele. Podíváme se na to, jak vytvořit a nastavit kurz, jak pozvat studenty a učitele jako spolutvůrce kurzu, jak nastavit a využívat videohovory přímo z Google učebny, a v závěru se podíváme na ukázku vzdělávání na dálku. Spusťte Google učebnu z nabídky aplikací. Tato aplikace umožňuje vytvářet virtuální prostor pro výuku. Učitelé v Google učebně mohou vytvářet kurzy jako vyučovací předměty nebo se sami do již vytvořených kurzů zapsat. Nyní si vyzkoušejte vytvořit kurz. Napište název kurzu. V něm by měly být nejdůležitější údaje, nejlépe třída, předmět, školní rok. Prozatím uvedeme předmět. Další řádky jsou nepovinné, přesto doporučuji využít sekce, protože tento řádek spolu s názvem je vidět již v náhledu na kurzy. Ostatní položky, předmět a místnost, vidíme až po otevření kurzu v nabídce. Nyní zvolte vytvořit a objeví se výchozí stránka kurzu. Údaj o místnosti naleznete po rozbalení této nabídky. Údaje o kurzu lze kdykoliv změnit v nastavení. Zde můžete vyplnit také popis kurzu. Osvědčuje se popsat, kdo je vlastníkem, kdo spolutvůrcem, pokud to není jen jeden učitel. Podrobnosti o kurzu vidíme po dalších úpravách takto. Nyní do kurzu můžeme pozvat další učitele jako spolutvůrce, kteří mohou pomoci s vytvářením vzdělávacích materiálů nebo ponechejte jen sebe. Důležité je pozvat do kurzu žáky. Žákům buď sdělíme kód, nebo ukážeme. Zde můžeme zvětšit. A nebo je do kurzu pozveme. Vidíme žáky, kteří již zareagovali na pozvánku v e-mailu a přihlásili se. K jejich jménu přibylo pozvat opatrovníky. Označenému žákovi můžeme poslat e-mail nebo ho z kurzu odebrat. Opatrovníkem může být kdokoliv, například rodič, který tak může získat přehled o práci a výsledcích žáka. Opatrovníky, tedy zákonné zástupce, můžeme kdykoliv odebrat. Další zajímavou možností je předání kurzu jinému učiteli. Zvolte ho vlastníkem kurzu. Kromě této karty lidé jsou dalšími kartami hodnocení, práce v kurzu a stream. Karta stream je výchozí a dostanete se na ni kdykoliv klepnutím na tento název kurzu. Na kartě stream jsou veškeré informace, název kurzu, kód, veškerá oznámení a můžete zde s žáky také komunikovat. V nastavení kurzu můžete po přihlášení všech žáků vypnout kód kurzu a provedené změny uložit. Také můžete změnit motiv kurzu. A tím je základní nastavení právě vytvořeného kurzu dokončené. Vlevo rozbalte nabídku a kliknutím na kurzy se můžete podívat na všechny kurzy, které jste vytvořili nebo se do nich zapsali. Zde vidíte počet přihlášených studentů do vámi vytvořeného kurzu a na konci školního roku můžete kurz archivovat a vytvořit nový. Vlastníkem dalšího kurzu je paní učitelka Blanka. Proto se můžeme z kurzu pouze odhlásit nebo kurz přesunout. V biologii jsme jako učitelé spolutvůrci kurzu.
a kdykoliv tento kurz můžeme opustit. V tomto nově vytvořeném kurzu matematiky provedeme ještě nastavení pro vygenerování odkazu aplikace Meet. Vygenerujte odkaz, který bude viditelný i pro žáky, a změny uložte. Odkaz je nyní dostupný z úvodní strany kurzu. Videovýuku zahájíme kliknutím na Připojit se. Skopírujeme informace připojení pro případné použití v pozvánce v kalendáři. Nastavíme rozvržení obrazovky a pro videovýuku využíváme sdílení obrazovky, například sdílení karty prohlížeče Chrome. Z otevřených karet v prohlížeči vybereme tu, kterou chceme žákům sdílet. To nám umožní sdílet žákům naše videa natočená ve škole u tabule a komentovat je online ve výuce žákům. Sdílení karty můžeme kdykoliv zastavit. Ukázka z videovýuky končí. Doporučuji používání klávesových zkratek pro kameru a pro zapnutí nebo vypnutí mikrofonu, když nemáte slovo. Věřím, že jste si oblíbili základní funkce nastavení kurzu v Google učebně. A pokud máte jakékoliv otázky, napište nám. Dole pod videem je odkaz na formulář. A pokud chcete vědět ještě více, podívejte se na webové stránky growwithgoogle.cz/proškoly. Příště se společně podíváme na to, jak v Google učebně vytvořit vzdělávací téma, materiály a otázky.